Ahojte diváci, vítajte pri ďalšom dieli Relácie dnes. Našim hosťom je dnes Peter Hušť, riaditeľ festivalu United. Ahoj Peťo. Ahoj Zuzko. Veľmi rada som, že si prijal naše pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Festival United je celkom známy pojem pre mňa, ale mohol by si možno niečo povedať viac o tom, čo je Festival United? Festival United je třídenní multižánrový křesťanský festival. Dva dny předtím začíná příprava dobrovolníků, duchovních poradců, modlitebníků. A je to festival plný muziky, ale taky seminářů, workshopů, divadelní scéna, filmová scéna. Na druhou stranu chceme nebýt jenom programem, jenom festivalem. Moc si přejeme být nástrojem pro duchovní obnovu mladé generace. Wow, to je akože dosť veľký objem, by som povedala. Když pán Búh nieco delá, tak je to väčšinou väčší než my. To je úplne pravda. A ako, koľko fungujete ako Festival United? Je to 6 let, co festival trvá. 2 roky sme o tom diskutovali, modlili sme sa za to. Měli sme pocit po 2 letech, že pána Boha začínáme trošku urážet tím, že jenom o tom mluvíme a modlíme se za to. Protože my, když jsme se podívali okolo České republiky, tak v Rakousku, v Německu, u vás na Slovensku, v Polsku takové projekty jsou a jsou úžasné, jsou velmi kvalitní. Ale v České republice nebyl žádný hudební národní projekt pro mladé věřící, jejich nevěřící kamarády. A tak my jsme si říkali, zkusíme to. A třeba nám v tom pán Bůh požehná. Říkali jsme si, jestli nám pán Bůh požehná, tak se to podaří organizačně, finančně a programově. Měli jsme zkušenost s nějakýma velkýma akcemi, kdy jsme udělali koncert v nějaké hale, ale připravit třídenní festival, několik scén, ubytovat mladé lidi, zajistit jídlo, zajistit duchovní servis, co se týká duchovního poradenství nebo modliteb, tak to byla pro nás výzva. My jsme se museli stydět, protože pán Bůh dal trošku víc, než za co jsme se modlili a co jsme si přáli, co jsme si dokázali představit. Nejenom, že se to ten první ročník povedl programově, organizačně, nakonec i finančně, i když tam jsme měli velký mínus a pán Bůh to pak neskutečně zázračně dorovnal, ale pán Bůh dal víc, než jsme si dokázali představit. My jsme slyšeli tolik svědectví, a o takových věcech my jsme jenom četli dřív v knížkách nebo slyšeli někde ze zahraničí, ze zemí probuzení. Holky, které trpěly anorexií a měly být hospitalizované v nemocnici, začaly jíst a nikdy hospitalizované nebyly. Lidi, kteří brali drogy, nastoupili na léčení. Lidi, kteří prožívali nenávist vůči svým rodičům, tak jim odpustili. Lidi, kteří v životě nepotkali Krista, tak poprvé svůj život otevřeli Pánu Bohu Ježíši Kristu. Naši duchovní poradci, kteří pracují přes celý rok v České republice v různých službách, tak říkali, že vlastně nikdy nezažili tolik rozhodnutí pro Krista. Tak já musím říct, že jsme to neměli úplně promyšlené. Když jsme začínali United, pro nás to byla myšlenka, výzva, jako křesťané z různých církví udělat něco společně. Ale my jsme neměli domyšlené, že pak budeme dělat druhý ročník, třetí a pak nevíme, jak dlouho. Ale my jsme to chtěli zkusit, jenom ten první ročník. A on přinesl takové ohlasy na to, co pán Bůh dělal, že jsme nemohli nijak jinak, než pokračovat. Kolko lidí vám tam vtedy přišlo? Na první ročník přišlo asi 1800 lidí a pak 2300, 2800, 3300. Na minulý přišlo přes 4500 lidí. To je naozaj už velký festival. Stále to roste. A moc bychom se přáli, aby to nerostlo jenom početně, ale taky duchovně. Uh-huh. A keď si hovoril o United, tak si hovoril aj o duchovných poradcoch po krajine. A ty si mi vlastně predtým tak povedal, že nevidíš United len jako festival. Uh-huh. Mohl by si něco víc ohledom tohto povedať? O duchovním poradenství? No, ako vidíš Festival United, že to není len festival. Uh-huh. Než jsme festival začínali, tak já jsem si říkal, to je bez šance, aby jsme se dohodli, protože jsme byli lidi z různých církví. My jsme se ani neznali mezi sebou. Jako bylo tak 6-9 lidí, kteří říkali, pojďme v České republice udělat velký festival, který nebude jenom o hudbě, ale bude mít duchovní poselství. A ti lidi byli z různých společenství, z různých křesťanských organizací, měli různé zkušenosti, taky měli rozdílnou teologii a spiritualitu. Já jsem si říkal, tihle lidi, není možné se domluvit společně a my jsme
My jsme se potkali u mého kamaráda v Kateřinicích, v jeho obývacím pokoji, sedli jsme do gauče, sedli jsme se takhle do kruhu a já jsem říkal, co byste si přáli, aby festival United přinášel? A každý řekl nějaké svoje očekávání a my jsme, jednak jsme zjistili, že se absolutně zhodneme a tam jsme pojmenovali záměr festivalu, který je ve zkratce 3P, znamená to Kristem propojení, proměnění a povolání. Zjistili jsme, že nás nespojuje globální tolerance, jak dneska všichni říkají, že to je moderní, ale spojuje nás Kristus. Skrze Krista jsme boží děti. Chceme připravit festival, který je profesionální, umělecky nadupaný, lidi si to zažijí, výbornou muziku tam zažijí, ale chceme daleko ještě víc. Chceme, aby lidé zažili setkání s Kristem a tím setkáním byli proměněni. A to poslední, Kristem povolání, nechceme být jenom konzumenti toho festivalu, ale chceme zažít, že nás Kristus k něčemu povolává. A je úžasné, teď se chystáme točit dokument, když tak ho můžeme poskytnout vaší televizi, a o tom, co všechno United inspiroval, nebo Pán Bůh na United, jak lidi oslovil, protože my tam máme dneska třeba tanečníky, repery, lidi, kteří dělají různé worshipové projekty a oni jenom byli na prvním, druhém nebo třetím ročníku a řekli, Pane Bože, takhle bych ti chtěl někdy sloužit. A dneska už mají za sebou třeba první CDčko, nebo mají založený taneční soubor a z toho jsme nadšení, že vlastně lidi si nepřijíždí jenom to společenství užít, ale taky je Kristus povolává k nějakému, dá se říct, aktivnímu, zodpovědnému, kreativnímu životu doma ve své rodině, ve svém společenství, tak z toho jsme nadšení hrozně moc, že to není... My máme takové pravidlo, že nechceme lidi vytáhnout z jejich církve, ale spíše je chceme ještě víc pozbudit, zmocnit, když festival končí nebo končí program pro dobrovolníky. Máme každý rok 150 dobrovolníků plus další sloužící. Na festivalu slouží asi 600 lidí a na závěr každého toho setkání děláme vyslání, že ty lidi vysíláme domů. Říkáme, jestli vás tady Pán Bůh naučil něco nového, něco vám dal, tak to je to, co máte použít doma. A spomenul si, že nějakých spolupracovníků, tak v podstatě ty na tomto festivale pracuješ celý rok, alebo jak fungujete? Ano, já jsem ředitel, mám půl úvazku pro Festival United a mám ještě další tři spolupracovníky, ale jsme tým realizační tým a pak poradní tým. Poradní tým to jsou lidi z různých církví, denominací, většinou jsou to lidi, kteří jsou zodpovědní za mládežnickou práci a nebo vedou nějakou mládežnickou práci v nějaké křesťanské organizaci a to jsou lidi, kteří vybírají téma a vybírají účinkující a sloužící, oni dělají celou koncepci United a já vždycky říkám, to je nejluxusnější místo, protože kde v službě můžete zažít, že přinesete myšlenku, ale nemusíte ji vykonat a ona se stane. Takže to je heslo, když děláme nábor do poradního týmu a přijďte přines své myšlenky a nemusíte pracovat. A pak je realizační tým a ten je ve Vsetíně, a ten čítá nějakých 15-20 lidí plus nějakých dalších 10 externistů a to jsou lidi, kteří na tom pracují celoročně a pak těsně před festivalem se přidává 150 dobrovolníků, 70 duchovních poradců, asi 30 nebo 40 modlitevníků. My máme pocit, že někdy vidíme větší změnu ne u účastníků, ale v našich životech a taky v životech dobrovolníků. Protože to je taková zvláštní kombinace. Oni tam přijíždí jako makat, dát tam kousek, jako se tam obětovat, dát tam kus svého života a zároveň se dostávají taky na program. A ještě než festival začne, my pro ně máme nějakou duchovní přípravu, praktickou, organizační a my největší radost a nejsilnější komunitu prožíváme a teď se omlouvám účastníkům festivalu, ale prožíváme to s těmi dobrovolníky. Takže ty dobrovolníci, aj keď možno prídu makať, tak v konečnom dôsledku prídu úplne naplnení, teda odídu. Áno, doufám. A povedal si teda, že robíš napolovičný úväzok vo festivale United. Mm-hmm. Ako si sa vlastne k tomuto dostal?
Já jsem byl jeden z těch lidí, kteří diskutovali o tom, že by to chtělo nějaký takový hudební projekt v České republice. A pak ti lidi řekli, Petře, prosím tě, mohl by si do toho vstoupit, mohl by si opustit svoji práci a začít někde uprostřed České republiky, to je někde Třebíč, Žďár nad Sázavou, mohl by začít dělat takový projekt. A já jsem si vzal 14 dní na modlitby a po 14 dnech jsem přišel a říkám, ne. Neopustím svoji práci a nebudu dělat United někde uprostřed republiky. Ale řekl jsem taky dvě ano. Pokud byste chtěli, budu to dělat v rámci své práce, kterou dělám na Valašsku ve Vsetíně a zapojím do toho své přátele a budeme to dělat ve Vsetíně. Jeden kamarád, katolík z Prahy, říká, prosím tě, Petře, nikdo ani neví, kam ty koleje, vlakové koleje za Valašským Mezříčím vedou. Za Valašským Mezříčím je Vsetín. Říká, tam je konec světa, to nikdo nezná. Tam nikdo nepojede, nemůžeme dělat jako národní projekt ve Vsetíně. A dneska je to tak, že největší účastnickou základnu máme ze Vsetína, druhá je z Prahy, třetí je z Brna a čtvrtá je z Hošťálkové. To je nějaká malá probuzenická vesnice blízko Vsetína. Největší sledovanost na Facebooku a na webu máme v Praze. Takže my jsme de facto pražský festival ve Vsetíně. My jsme si někdy dělali se svých kolegů legraci, protože máme v týmu spoustu Pražáků a existuje mezi Moravou a Prahou taková rivalita. Můj kamarád... Východ-západ. Ano. Myslím si, že na Slovensku to taky trochu máte. Máme toto aj my, hej. Ano. A jeden můj kamarád to duchovně pojmenoval, říká, on je z Moravy a říká Daniel Raška, říká, Petře, prosím tě, myslíš, že z té Prahy může vzejít něco dobrého? A my říkáme, je tam v týmu spoustu Pražáků, to nemyslíme hanlivě, že? Myslíme tím označení, kde oni bydlí. A my jsme měli hudebního dramaturga, Pražáka, člověka na semináře a řečníky Pražáka, člověka na divadla Pražáka, člověka na média Pražáka a pak říkáme, a pak to musí ještě někdo udělat, proto máme realizační tým ve Vsetíně. My si moc vážíme toho, že lidi z celé republiky jsou schopni spojit sílu. Ono je to, jednak je to obrovské jako inspirativní společenství, protože každý z nás je z jiné církve. Je to velmi křehké, nedá se to brát automaticky a je to velmi inspirující. A my si přejeme, aby to nebylo vlastně jenom v rámci toho společenství, že je nám spolu dobře, nás to inspiruje, ale chceme taky spojit sílu v tom, že zasáhneme mladou generaci dobrou zprávou o Ježíši Kristu. A je to takové trošku až jako neférové vůči jiným akcím, protože tím, že spolupracujeme lidé z různých církví, tak my si třeba na semináře můžeme vybrat ty nejlepší řečníky ze všech církví. A tohle skoro žádná akce nemá a ta platforma United, pro mě United je ta nejtěžší věc, kterou jsem kdy dělal, ale taky ta nejúžasnější, nejzajímavější. Všichni to znají jako hudební festival, když to přenášela 3 roky televize Noé, což byl pro nás taky zázrak. My jsme začali s práci s mládeží v nějakých jako klubech pro 30 lidí, pak nějaké věci, větší věci v tom regionu, pak jsme začali dělat festival pro 1800, 2000, 3000 lidí a každý říká, ta práce má smysl pro tolik lidí. Úplně na rovinu. Té práce je někdy tolik a těch komplikací je tolik, že já jsem si říkal, je to adekvátní ta práce vůči tomu jako výsledku. V momentě, kdy se to začalo, kdy televize Noé přišla s návrhem, že by to přenášela, tak pro nás to bylo úžasné, že najednou možná dalších 10, 20, 30 tisíc lidí může sledovat to, co jsme chtěli dělat pro mladé lidi ve Vsetíně. A my jsme měli za první rok přenosu asi 20 příběhů po mladé rodiny, kteří řekli, nás ten United nestojí jenom to víno, co si koupíme večer k televizi a my reagujeme, včetně těch výzev, my se i modlíme. Pak nám psala nějaká rodina, my jsme v Řecku, my přijdeme vždycky od moře a jsme na hlavních programech, jo. A tak my jsme byli v úžasu to, že Pán Bůh si to jako používá, že nám otevřel úplně prostor.
A zároveň všichni, kdo viděli United v televizi, tak někteří kritici říkali, to je obyčejná diskotéka, tam lidi, jako tam ten dav stále jako skáče, jo, a to je jako, to, na tom není nic duchovního. My jsme tento rok vybírali semináře pro další rok a jsme si říkali, tak koho jsme tam měli už za těch 6 let? My jsme spočítali semináře a zjistili jsme, že za posledních 6 let jsme dělali 120 seminářů, 120 témat, 75 duchovních workshopů. Jo? A tak jsme zjistili, že United není jenom hudební festival, ale že je to možná jedna z největších duchovních konferencí v České republice. A naozaj myslím si, že to, čo hovoríš, spája všetky tie cirkvy, práve to, že ten názov je aj United, uh-huh. ste tak, takým prepojením. Uh-huh. Ja by som sa možno trošku chcela ešte vrátiť viac k tebe. Uh-huh. Vieš, prosím, nejak vzdielať svoj príbeh životný, ako si sa vlastne dostal k Bohu? Uh-huh. Ja som sa narodil už ako křesťan, pretože ja som sa narodil do křesťanské rodiny. Já mám si legraci. Nikdo z nás se nenarodí jako křesťan. Já jsem se narodil do křesťanské rodiny. Já jsem Krista přijal do svého života, nebo reagoval jsem na jeho pozvání asi 3x v životě. Ve 3 letech. To si pamatáš? Wow. To jsem se bál. To byla taková ta evangelizace skrze strašení. Já jsem viděl, že pokud Kristus přijde, tak si vezne všechny svoje do nebe a já jsem se bál, že zůstanu sám. Jo? Takže tam jsem Krista přijal kvůli strachu. Když mi bylo asi 11, tak jsem byl na nějakém křesťanském pobytu a já už jsem tak rok, dva vnímal takové břemeno jako svých hříchů. Jako zní to zvláštně, ale já jsem vnímal svoje limity, slabiny, svoje špatné vlastnosti i špatné činy a viděl jsem, že jsem před Bohem nedostatečný. A já jsem v 11 letech poprosil Ježíše Krista, aby očistil mé hříchy, aby mě přijal jako dítě. A to bylo, jako bych si vzal nějakou drogu, nebo já jsem měl pocit, že obrovské břemeno se mě spadlo a mohl jsem skoro létat. V 18 letech jsem vydal znovu svůj život Kristu, už nejenom jako spasiteli, ale taky jako pánu. Já jsem totiž chtěl jako od Krista přijmout to odpuštění, stát se Božím dítětem, ale chtěl jsem, aby Bůh do mého života nemluvil, abych já si mohl dělat, co chci sám. A zjistil jsem, že Bůh chce vést můj život a tím ho neomezí, ale naopak do mého života může přijít daleko větší svoboda, když ho povede Kristus. A potom vlastně, ako boli vedené tvoje kroky ďalej? Já jsem vyrostl v křesťanských sborech, což je úžasná církev, ale také velmi konzervativní. A já jsem tam třeba v té době, když jsem byl mladý, tak sport bylo něco světského. Umění bylo něco světského. Já si pamatuju, já jsem byl outsiderové dítě. Já jsem, dobře se to pamatuju, v 6. třídě jsem měl 6 čtverek a já jsem se vyučil kovářem, než jsem si potom později dodělal střední soukromou školu zaměřením na marketing management, mediální studia, biblickou školu. Tak já jsem vyučený kovář. A i na učilišti mě chtěli vyhodit, označili mě za protisociální živel, rozvraceč společnosti. Já jsem asi vždycky provokatér byl a stále asi trošku ještě jsem, ale já jsem byl jako takové problémové dítě, takže já jsem do církve úplně nezapadal a taky mě drtilo to, že vlastně cokoliv ze sportu nebo z umění bylo neduchovní. A tak vlastně já jsem skrze církev byl pasivní, ve škole jsem se neučil, do společnosti jsem nezapadal, protože jsem byl křesťan, tak mé dospívání bylo hodně těžké. Já vím, že mě začalo bavit fotografování, já jsem byl úplně unesený z toho, jako přenést obraz skrze optiku do foťáku, pak ve fotokomoře a zároveň všichni říkali, Petře, to neuspokojí tvoji duši, to jsou jenom radovánky světa. Jako mě to děsilo a zároveň jsem to bral vážně, takže já jsem si šetřil korunu po koruně na fotokomoru a jeden blízký člověk mi říká, Petře, to Bůh nechce, jo. Já když jsem šel do prodejny a podávali mi ten zvětšovák nový, tak tom prodavači to vyjelo a kleplo mu to o ten pult, o ten prosklený a to se rozsypalo. Já jsem to pak říkal tomu člověku a říká, vidíš, to je znamení.
Bůh to nechtěl. A tak já jsem pak v noci byl ve fotokomoře a teď z té vývojky lezou ty fotky a ten kontrast a člověk je z toho unešený, nádherný pocit a zároveň člověk někde cítí vnitřně, to Bůh nechtěl. Jo. Já jsem vždycky byl pasivní, co se týká sportu, pak mě začalo bavit sjezdové lyžování a kanoistika, to jsou oba dva sporty, kde nemusíš vyvíjet energii, buď jdeš z kopce, nebo tě voda jako nese. A já jsem si za první výplatu koupil, nebo první výplaty jsem si našetřil na rossignoly, lyže, boty, vázání, což bylo jako top v té době. A v církvi jsem vždycky slyšel, náš všechen čas patří Pánu Bohu, naše peníze patří Pánu Bohu. Já jsem se postavil na ten svah, teď ten prašan, jako, jak to křupe ten sněh a zároveň to byla taková schizofrenie. Obrovský adrenalin a zážitek a špatné svědomí z toho, že můj čas by měl patřit všechen jako Pánu Bohu a peníze, tak já musím říct, že mě Pán Bůh z některých těch věcí osvobodil z těch starých paradigmat. Já jsem hrozně rád, že jsem vyrostl v konzervativní církvi, že mám všechny ty biblické hodnoty o Pánu Bohu, o Kristu, o Duchu Svatém, o spasení, o službě, o posvěceném životě, ale taky některé ty věci, které byly spíše náboženské, tak jsem moc rád, že Kristus mě z nich osvobodil. A bylo to trošku jako u Mojžíše, protože Mojžíš vlastně znamená jako vytažený a Pán Bůh ho taky použil tomu, aby vytáhl národ, tak i v tom, v čem já jsem prožil nějaké, jako dá se říct, traumata skrze náboženství církve, tak skrze to mě Pán Bůh povolal. Já jsem teď 10 let dělal v křesťanských sborech metodika pro práci s mládeží a všechno jsme chtěl jsem mladé lidi přivádět ke Kristu, ukázat jim na Bibli, na boží principy a používali jsme k tomu umění a sport, protože já si myslím, že potřebujeme vždycky najít nějakou platformu. Jo, když misionáři šli někam do nějaké země, tak se dívali, jak můžou přinést ty věci, které jsou tam nejvíce potřebné. Ohledně zemědělství, jídla, oblečení, jazyka. Já si myslím, že mladí lidé dneska mají obrovské možnosti, ale nemají kvalitní volný čas a někdy mají volný čas spojený s tím, co spíše ničí, jako jejich tělo, jejich ducha, jejich duši. A tak pro mě je úžasné to, že si můžeme užívat života, co se týká přírody, přátelství, jídla, ale také umění, sportu a že to všechno můžeme použít k tomu, aby jsme se s Kristem setkávali a dorůstali do Kristovy podoby. A keď sme sa tak rozprávali, si mi vravil, že ty si teda nikdy nechcel pracovať v nejakom kresťanskom prostredí. Mm-hmm. Kam Pán Boh potom viedol tvoje kroky? Kde si pracoval? Čo si robil? Vyučil som sa ako kovář, pracoval jsem ve sklovýrobě, pak v dřevovýrobě, dělal jsem řidiče jednom politikovi, pak jsem se dostal do vedení jedné továrny, a dostal jsem se do biznesu a pak jsem pracoval v nějakém vydavatelství. A potom jsem se rozhodl dodělat si střední školu po 7 letech a to je zvláštní příběh. To byla soukromá škola a tak jsem nevěděl, jestli se tam dostanu a jestli tam vydržím vůbec měsíc. Tak já jsem si otevřel epištolu Jakuba a říkám, Pane Bože, tady se píše, že jestli se někomu nedostává moudrosti, ať prosí, tak říkám, Pane Bože, ten blbec, o kterém se píše tady, to jsem já, protože já nemám základní znalosti zeměpisu, dějepisu, matematiky, češtiny. To bylo zvláštní, já jsem se modlil za každou hodinu, za každou písemku, protože tam byly klasické zkouškové období a Pán Bůh mi v té době dal fotografickou paměť. Já jsem přečetl 40 A4 a byl jsem schopen cokoliv z toho jako říct. Moje manželka říká, já se na to vykašlu. Já jsem roky rokoucí studovala, učila jsem se po nocích, ty se pomodlíš, přečteš si to. Já jsem maturoval jsem z 5 předmětů celkem, takže ze všech za jedna. Moji rodiče absolutně nechápali, že ten, kdo měl 6 čtverek v 6. třídě, tak maturoval z marketingu, z managementu, z podnikové ekonomie a z dalších předmětů za samé. Tak pro mě to je stále úžasné, že s Bohem
nemusíme prožívat velké věci jenom v církvi, v nějakých projektech, ohledně něčeho jako velkého, ale ve svém osobním životě. Úplně jako v tom, co žijeme, studujeme, pracujeme, v manželství, v rodině. A já jsem se dostal pak do biznesu a říkal jsem, Bože, děkuju, já chci s tebou žít aktivní vztah, ale nikdy bych nechtěl sloužit v církvi. Pak jsem se rozhodl dodělat si stáž Křesťanské akademie mladých, nebo absolvovat stáž, a prožil jsem tam od Pána Boha povolání. Já jsem šel jednou po chodbě a úplně se mě Pán Bůh dotkl. Pán Bůh mi ukázal, že mě miluje takového, jaký jsem. Ne proto, jestli žiju dobře nebo špatně, ne proto, jestli toho hodně dělám nebo nic nedělám, ale protože on je milující Bůh. A mi to najednou dalo obrovskou hodnotu a obrovskou svobodu. Já jsem měl chuť cestovat, potkávat nové lidi, kultury, ochutnat jídlo, jo? A taky jsem si najednou uvědomil, že tohle bych chtěl předávat mladým lidem. Že tohle bych chtěl předávat mladým lidem, jak těm, kteří Krista neznají, tak těm, kteří vyrostli v nějakém náboženství a možná zažili spíše jako omezení, jako skrze zákazy, příkazy, ale nepotkali toho milujícího Boha. Takže takhle jsem zažil jako povolání. Já jsem pracoval v Křesťanské akademii mladých asi 7 let, pak 10 let jako metodik pro práci s mládeží v křesťanských sborech. Dneska pracuji jako ředitel Festivalu United na polovinu úvazku a druhou polovinu úvazku mám pro vyučování, duchovní doprovázení a mládežnické projekty. Není to snadné, ale zároveň mě to moc baví. A čo je možno to, čo se teraz v této době Pán Boh učí najviac? Co mě Pán Boh učí? Úplně takovou znovu základní věc, abych naslouchal tomu, do čeho mě vede, abych nevstupoval do všeho, kde je příležitost, kde je potřeba, abych nevstoupil do všeho, v čem se mi daří, ale abych dokázal vnímat konkrétně jeho hlas a jeho povolání. A možná já jsem si za poslední dny uvědomil, že služba se někdy stala obrovskou modloslužbou. Že jsem vlastně všechno to, co dělám pro Boha, dal před Pána Boha samotného. A že už mi chybí nějaký takový ten čerstvý vztah a setkání s ním. A tak jsem si uvědomil, že jednak služba může být modloslužbou vůči Bohu, jednak služba nebo církev může být takovou jako nevěrou vůči manželce nebo rodině, že najednou člověk chytne daleko silnější vztah k církvi. A dvě věci mi Pán Bůh ukazuje, a to mít na prvním místě ho, trávit s ním tvořivý čas, který je něčím takovým jako křehkým a zároveň srozumitelným. A druhá věc, nevstoupit do všeho, ale do těch věcí, kde mě Kristus povolává. Uh-huh. A tak nějaká vízia, kterou vidíš možná i dělej pro United, alebo aj svoju osobnu? Já bych se moc přál, aby v České republice lidi dokázali, křesťané viděli, co je spojuje a dokázali spojit cíly, protože společně v duchovním zápase i v praktické práci můžeme dokázat úplně jiné věci a můžeme zažít s Bohem úplně jiné věci. Já bych si moc přál, aby mladí lidé mohli používat sport a umění k hlásání evangelia, a to jsou věci, o kterých sním. A zároveň někdy říkáme, že přijde probuzení. Já si myslím, když se dívám na Slovensko, ale taky třeba kousek do České republiky, že někdy kousek toho probuzení už zažíváme. Myslím si, že to může být ještě úplně o ničem jiném, ale některé věci, které s Bohem, s Kristem zažíváme, tak pro mě jsou úžasné. Mm-hmm. Vidíš aj nějaké spojení so Slovenskom? Určitě. To, co my děláme ve Vsetíně, tak my jsme se vlastně inspirovali od Slovenska, od Campfestu. My v poradním týmu festivalu máme stále ředitele Campfestu Števa Beňu a my jsme za něho moc rádi. Je to pro nás obrovskou pomocí. On taky dělá stage manažera hlavní scény. Ale my jsme předtím, než jsme začali dělat United, tak jsme dělali 6 ročníků worship festivalu a ta spolupráce MPK a United. My jsme se od vás hodně učili a nám, Moravákům, je vaše spiritualita velmi blízká. Mm-hmm. Takže ty jsi z té části Moravy? Ano.
Uh-huh. A máš pocit, že ešte stále v Čechách je cítiť taký, sa hovorí, že Čechy, alebo teda Česká republika je možno viac ateistická ako Slovensko, alebo teda tak má s týmto väčší problém. Cítiš to stále, alebo myslíš, že sa to už niekam posunulo? Já si myslím, že každá ta část národa je jiná a potřebujeme k ní přistupovat taká, jaká je, že tam nejsme schopni jako aplikovat nějaké věci odinut, ale potřebujeme to pochopit. Nemyslím si, že jsou Čechy ateistické, nebo jako, že tam není víra. Tam je velmi silná víra, akorát ne v křesťanství. Dneska lidi ujíždí na andělech, horoskopech, na magii, takže oni jsou velmi otevření nebo hledají jako duchovní věci a myslím si, že jim potřebujeme přinést autentickou víru, živou víru Ježíše Krista a že to není o náboženství, o příkazech a zákazech, ale o živém vztahu. My teď třeba v Praze připravujeme koncert Ren Collective. V hale čekáme, že přijde 2-3 tisíce lidí. Den poté připravujeme konferenci modliteb a chval. Je to pro nás velmi prakticky i duchovně těžké, ale zároveň věříme, že to má smysl a i proto to děláme v Praze a moc se na to těším, co Pán Bůh bude dělat. A už len tak na záver by som sa ťa chcela opýtať, aby si povedal divákom, že kedy máte Festival United tento rok a aký je taký program, ktorý dopredu už môžeš niečo možno prezradiť, alebo ešte ani moc nie. Mm-hmm. Tak jestli môžu, tak my 2. a 3. června děláme... To je júl. Júl, to je 6. měsíc. Děláme konce Ren Collective a máme tam taky 2 české chválící kapely, řečníka, svědectví, scénický tanec. To děláme v Praze 2. júna. Júna v Praze ve sportovní hale Královka a 3. júna děláme konferenci modliteb a chval a chceme poprvé dát všechny chválící kapely v České republice dohromady a hledat, kam nás Pán Bůh povede. A Festival United je 24. až 26. srpna, to je 8. měsíc. August. A takže 24. až 26. augusta ve Vsetíně a děláme letos téma a nenahraditelný. Chceme ukázat na toho, který nenapsal žádnou knihu, nesloužil žádnou píseň, nezahoužil žádnou nemocnici ani armádu, ale bylo o něm napsáno nejvíce knih, nejvíce písní, uzdravil nejvíce ztracených duší a má největší armádu následovníků. Tak chceme ukázat na headlinera festivalu a tím je Ježíš Kristus. Super, tak ďakujem veľmi pekne. Veľmi sa teším na tento festival. Verím, že aj naši diváci mohli počuť úžasné svedectvo od Petra. Keď máte náhodou problémy so štúdiom, ako Petr so štúdium, Petr hovoril, že treba si prečítať Jakuba. A ďakujeme za vašu pozornosť. Nezabudnite si naladiť aj ďalší diel relácie dnes a tešíme sa na vás. Ahojte!